Mexická mafie je sice početně malá parta, ale vrhá obrovský stín. Bavíme se tu o pár stovkách plnohodnotných členů. Přesto dokážou ovládat 10 000 sureños na ulicích pomocí jediné páky. A tou je výpalné. Zaplať, poslouchej, nebo skončíš na seznamu k likvidaci. A tady je ten háček. Většina lidí si myslí, že vězením to končí. La M ho ale využívá k řízení biznesu. V tomhle videu jmenuji 12 mužů spojených s touhle mašinerií. Všichni sedí ve federálu. Každý z nich je živoucím důkazem toho, jak si moc najde cestu i skrz zamčené dveře. Číslo 1. Anthony Coco Zaragoza. 15. ledna 2020 věznice USP Lee, Virginie. Zavřou se dveře cely a tam, kde se nic neděje náhodou, ten zvuk mění úplně všechno. Na scénu nastupují 3 vězni z gangu MS-13. 2 vběhnou dovnitř, 1 zůstane venku. Drží dveře a blokuje každého, kdo by chtěl zasáhnout. To, co následuje, je rychlé, brutální a chladnokrevné. Když je po všem, dozorci najdou celu na padrť. Zaragoza tam leží v kritickém stavu. Vyšetřovatelé později popsali místo činu jako totálně zdemolované s jasnými stopami extrémního násilí. Zaragoza pocházel z Los Angeles. Úřady ho identifikovali jako člena konkurenčního gangu 18. ulice. Už si kroutil doživotí ve federální věznici za sérii vražd v Los Angeles z 90. let. A podle zpráv k případu byl po nástupu do federálu přijat do řad mexické mafie. To znamenalo, že jeho jméno mělo uvnitř úplně jinou váhu. Útočníci přiznali, že tu akci plánovali celé měsíce. Přišlo o respekt, o mexickou mafii a o pocit MS-13, že se na ně ostatně dívají z patra. Jeden z útočníků tvrdil, že Zaragoza chtěl seznam vězňů z MS-13 s doživotními tresty. Podle jeho slov, to byli chlapi, kterým bylo jedno, že vyfasují další trest. Tvrdil, že by je mohl použít k nátlaku na personál, kdyby Zaragozu poslali na samotku, nebo kdyby po něm šli. Vyšetřovatelé to brali jako vhled do fungování moci za mřížemi, protislužby, páky a hrozba organizované pomsty. Při výslechu jeden z útočníků varoval. Jen počkejte. Řekl, že MS-13 nebude jediná, kdo se odvrátí. Další to pojal rodině. Žijeme a umíráme pro MS. U soudu prokurátor prohlásil, že ten útok zapálil doutnák. Vláda to popsala jako okamžik, který přetavil napětí v otevřenou válku. Úřady také uvedly, že to spustilo celostátní vyšetřování rozpadlých vztahů mezi gangy, které dříve spolupracovaly. A o 2 roky později ten konflikt vybublal znovu v USP Beaumont v Texasu. Vězni z MS-13 napadli sureños, členy gangu napojené na mexickou mafii. 2 muži tam přišli o život. Federální vězeňský systém šel do celostátního lockdownu skoro na týden. Jinými slovy, nezůstalo jen u jedné cely ve Virginii. Stala se z toho varovná světlice. Číslo 2. Ronnie Bruiser Bruschino. 30. října 1978. Terre Haute, Indiana. Noční režim ve federálu jede podle rutiny. Sčítání. Ticho. Pak to praskne. Blok se zamyká, řvou se rozkazy, pohyb ustane. Vyšetřovatelé začínají proces, který startují vždy, když někdo uvnitř zemře. Separují lidi, sbírají výpovědi, mapují pohyb a zjišťují, co to odpálilo. V tom chaosu se rychle vynoří jedno jméno. Ronnie Joseph Bruschino, zvaný Bruiser. Jeho příběh ale není strhující jen kvůli obvinění. Jde o to, co se dělo potom u soudu. Obžalují ho. Jde před porotu. V jednu chvíli ho i odsoudí. Pak ale zasáhne odvolací soud a rozsudek smete ze stolu. Soud případ vrací, protože porotci viděli informace zvenčí, které vidět neměli. Lidsky řečeno, proces byl cinknutý. Ne, že by o nic nešlo, ale tomu procesu se prostě nedalo věřit. Léta běží, ale Bruschinovo jméno v papírech nebledne. Stále vyskakuje ve federálních záznamech u vážných prohřešků ve vazbě. Pozdější rozsudek popisuje jeho souhrnný doživotní trest za padělání a hlavně za brutální násilí za mřížemi. Stejné záznamy ukazují zamítnutí podmínečného propuštění. Poprvé na začátku 90. s dlouhou pauzou, pak znovu zamítnuto po letech. Vzkaz systému byl jasný. Domů se nepodívá.
A pak je tu ten větší stín, pod kterým jeho jméno leží. Bruscino figuruje jako hlavní jméno v obří žalobě proti USP Marion poté, co věznice v roce 1983 přešla na tvrdý lockdown. Případ napadl extrémní podmínky v době, kdy se federální věznice posouvaly k dlouhodobým izolacím a maximální kontrole. Soudy se sice nepostavily na stranu vězňů, jak doufali, ale žaloba zachytila zlomový bod. Jak se systém utáhl, přitvrdil a jak se někteří muži stali jeho trvalou součástí. U Bruce číslo 3. Tommy T-Bug Moreno. Když začátkem 80. let Moreno nastoupil do federálu za bankovní loupež, brána za ním zapadla a už se pro něj nikdy doopravdy neotevřela. Tím to mohlo hasnout. Odpikat si trest, zestárnout, ztratit se v davu. Jenže Moreno se do pozadí stáhnout nehodlal. Vypracoval se na vězně, kterého si nejdřív proklapnete, než vůbec otevřete hubu. O roky později ho hlášení spojila s napadením jiného trestance ve věznici Lompoc v Kalifornii. Zas dmy si takový škraloup neznamená jen roky navíc. Znamená to respekt. Mění to způsob, jak vás sledují bachaři. I to, jak si vás měří ostatní muklové. Dvůr podle toho soudí, jestli vás můžou přehlížet, nebo jestli by byla chyba vás zkoušet. Pak se ale Moreno ukázal tam, kde se chlapi jako on neukazují. Ve federální síni. Sedne si na lavici svědků a pod přísahou, úplně v klidu, vykládá, jak to v base chodí. Tvrdí, že pokud se ve vašem rajonu točí černý prachy, berete si podíl. Ne jednorázově, ale pravidelně. Jako činži. Líčí to jako rutinu, stabilní přísun, co udržuje klid. Protože každý moc dobře ví, co následuje, když se ta rutina naruší. Stejně vysvětluje i pojem teritoria. Když cizí výběrčí vlezou do cizího rajonu, dostanou pokyn vypadnout. Většinou poslechnou. Ne proto, že by se pořád rvalo, ale protože následky jsou všem jasné předem. Pak vytáhne detail, který dá všemu jiný rozměr. Moreno mluví o rodině. Vyrůstal s 9 bráchy a 6 ségrami. A dodává, že 5 z jeho bratrů dělalo pro mexickou mafii. Ve vězeňské kultuře tohle nejsou jen prázdné řeči. Je to signál. Ostatní předpokládají, že máte záda, že máte závazky. Někteří vám radši jdou z cesty. Jiní vás bedlivě pozorují. Larenův příběh není o show, je o struktuře. Bankovní loupež jen spustila stopky. Násilí uvnitř zvedá sázky. A ta výpověď strhává oponu a ukazuje, jak se za plotem vymáhají prachy a území. Zaplať, co dlužíš. Hleď si svýho. Překroč čáru a někdo si to vybere. Číslo 4. Richard Chuco Santiago. V dubnu 2005 se v ADX Florence v Kolorádu otevírá rekreační dvůr pod přísným dohledem. Takovým, co má zabránit jakémukoliv maléru. Jenže přímo na tom dvoře napadnou vysoce postaveného gangstra, Manuela Tati Torresa. Nepřežil to. Už to samo o sobě je vzácnost, ale historickým ten čin dělá místo, kde k němu došlo. Federální žalobci později uvedli, že šlo o vůbec první vraždu zaznamenanou uvnitř věznice Supermax. To zařízení postavili, aby izolovalo ty nejnebezpečnější vězně v zemi. Podle soudních spisů útok provedl Richard Chuco Santiago a další vězeň Sylvester Rivera. Případ okamžitě přerostl rámec běžné vězeňské disciplinárky. Stala se z toho federální žaloba pro vraždu, kde se hrálo o ty nejvyšší možné sázky. O roky později, v roce 2016, Santiago kývl na dohodu, aby se vyhnul trestu smrti. Přiznal vinu. Odsoudili ho na doživotí. Nebylo to jeho první doživotí. Ještě před ADX si Santiago odpykával doživotní trest za jinou vraždu ve věznici USP Lompoc v Kalifornii. Byl usvědčen z vraždy prvního stupně za smrt vězně Johnnyho Estrády. Žalobci tvrdili, že nešlo o náhodnou rvačku. Mluvili o cílené popravě spojené s vnitřní hierarchií a příslušností uvnitř vězeňského systému. V době, kdy se dával dohromady případ ADX, Santiagův spis vyprávěl jasný příběh. Násilí se za ním táhlo z jednoho federálu do druhého. A každý další případ jen vyostřil reakci vlády. Lompoc skončil doživotím. A DX vyneslo na stůl trest smrti. Než to dopadlo úplně stejně. Santiago pochází z Haywardu v Kalifornii, ale jeho legenda nežije na ulici. Žije za zdmi kriminálu. 2 vraždy ve vězení, 2 doživotní tresty
A jeden okamžik, který trvale změnil pohled federálního systému na bezpečnost na té nejvyšší úrovni. U Santiaga ta váha nespočívá v pověsti nebo penězích. Je to v jeho trestním rejstříku. Jméno spjaté s tím nejextrémnějším násilím v těch nejpřísněji střežených prostorech, jaké systém má. Číslo 5. Leonel Wizard Laredo. 14. března 2010. Huntington Park, Kalifornie. Mezi ulicemi Stafford a Templeton leží ulička. Jsme hluboko na území Florencia 13. Muž, kterého obžaloba označuje iniciálami RA, je zahnán do kouta. Podle prokurátorů totiž mluvil. Vykládal ostatním členům gangu, že jeden z bosů práská. V tomhle světě takové slovo není drb. Je to spoušť. Noc předtím se rozdrnčely telefony s kódovanými zprávami. José Dorado hlásí Javieru Ulloavi, že RA to tvrzení roznáší. Ulloa nevolá poldy. Podle žalobců volá po disciplíně. Další hlas, Tanis Faza, potvrzuje, že RA si pouští hubu na špacír. Ulloa dává Doradovi a Fazovi pokyn, ať to zařídí. Dokonce volá přímo RA a vyhrožuje mu odplatou. Jako spojka funguje žena Selena Arana. Poslouchá. Později Ulloavi sděluje, že ten chlap zněl vyděšeně. Hned druhý den je RA v té samé uličce napaden. Pak padnou smrtící výstřely. A nakonec dopadne připomínka. Tvrdá jako zákoník. Vyšetřovatelé uvedli, že pravomoc nařídit vraždu v gangu Florencia měli pouze 2 muži. 13 jmen, včetně Artura Castellanose a Lionela Wizarda Lareda. Právě u téhle položky vstupuje do hry Wizard, a to i ve chvíli, kdy u telefonu fyzicky vůbec nesedí. V roce 2019 ho obžaloba v Los Angeles označila za hlavu organizace v rámci zákona RICO. Tou dobou už ale léta seděl v texaském Beaumontu. Kroutil si tam starší tresty za vydírání a drogové delikty spojené s gangem Florencia 13. Vláda ale tvrdila, že kope za vyšší ligu, za mexickou mafii, nejen za pěšáky. Federální žalobci byli přesvědčeni, že Laredo řídil operace Florencie 13 přímo zpoza mříží. Podle spisů využíval své velitele, šifrované zprávy, a vybíral výpalné z drog i od obchodníků, aby napakoval sebe a své věrné. Tohle není obyčejný vliv na ulici. To je vláda pevné ruky, řízená z cely. Číslo 6. Raúl Huero Sherm León. Červen 2002. Státní věznice Pelican Bay v Kalifornii. Celý blok náhle stichne. Vzduch žoustne napětím. Dveře se ani nehnou. Do sekce vtrhne zásahovka. Na zemi leží mrtvý vězeň. Jmenoval se Jabila Barragan. V Pelican Bay se taková věc nebere jako běžná potyčka mezi trestanci, která se jen založí do složky. Bere se to jako signál. Protože když se něco takového stane v pevnosti postavené pro totální kontrolu, všichni se ptají na to samé. Kdo vydal rozkaz? O roky později se Raúl Huero Sherm León přiznal, že v tom měl prsty. Leónův příběh je mrazivý, protože systém se ho snažil pohřbít na samotce, ale ani tak nedokázal zpřetrhat vlákna, za která tahal. V době, kdy po něm šli federální vyšetřovatelé, seděl León ve speciálním bezpečnostním oddělení Pelican Bay. V místě navrženém tak, aby omezilo kontakt, pohyb i vliv. A přesto León v rámci dohody o vině a trestu přiznal, že je členem mexické mafie, známé jako La M. Žalobci popsali skupinu jako organizaci, která řídí vězeňskou politiku skrze pevnou hierarchii a pouliční gangy venku. Barraganův případ se stal prvním záchytným bodem na časové ose. León potvrdil, že v té vězeňské vraždě z roku 2002 hrál svou roli. Druhým klíčovým momentem je to, co následovalo potom. Doznal se taky ke spiknutí za účelem distribuce drog a praní špinavých peněz přímo z izolace. Tohle lidem často uniká. Nepotřebujete svobodu, abyste měli dlouhé prsty. Potřebujete síť. Zprávy putují přes spojky a prostředníky. Peníze točí lidé, kteří nejsou za mřížemi. A v téhle kultuře není disciplína otázkou emocí. Je to firemní politika. V roce 2006 vynesla velká porota rozsáhlou obžalobu z vydírání napojenou na Los Angeles. O rok později se León přiznal ke spiknutí podle zákona RICO. V lednu 2009 dostal doživotí ve federální věznici bez možnosti podmínečného propuštění.
Je tu ale jeden detail, díky kterému to celé působí nevyhnutelně. Leon byl jedním z prvních vězňů poslaných do Pelican Bay už v roce 1989. O desítky let později tam nejenom stále seděl, byl souzen jako součást organizace, o které vláda tvrdí, že z věznice udělala své velitelské stanoviště. U Leona nejde o slávu na ulici, jde o vytrvalost, o přežití v izolaci. A je to doživotní trest postavený na vlivu, který se systém marně snažil zničit. Číslo 7. Alex P.V. Aguirre. 8. července 1993 se severovýchodním Los Angeles rychle šíří zpráva. Manuel Rocky Luna byl zastřelen a soudní záznamy uvádějí, že měl vazby na mexickou mafii. V tomhle světě se taková vražda nebere jako osobní spor. Všichni v tom vidí demonstraci síly. Federální dokumenty později útok spojili s Alexem P.V. Aguirrem. Aguirre vyrostl s gangem Avenues, který prokurátoři považovali za součást obří mašinérie. Na ulici to vypadalo jednoduše. Rohy ulic, party, teritoria. Ale logika zatím byla větší. Prachy se musely točit, pořádek se musel vynucovat a ulice se zodpovídala vězeňské politice. Tady přichází na řadu zdanění. Kdo prodával drogy v rajonu Avenues, musel podle žalobců odvádět pravidelný podíl. Kdo nezaplatil, toho zmáčkli, dokud neotočil. Tady nešlo o to vypadat drsně před kamerou. Šlo o to udržet tok peněz stabilní. Hotovost dovnitř, disciplína ven. Tak se z pouličního gangu stává motor organizovaného zločinu. Po Lunově smrti se smyčka kolem Aguirreho začala utahovat. Do hry vstoupili federálové. V polovině 90. let vyšetřovatelé sestavili případ, který měl zmapovat celou síť. Spousta hráčů, hromada zločinů, jedna organizace. Aguirre skončil v síti a soudní záznamy ukazují, že dostal doživotí bez možnosti propuštění plus další roky navrch. Je tu ještě jeden detail, který tomuhle příběhu dává zvláštní ozvěnu i za zdmi věznice. Reportáže později spojovaly Aguirreho jméno s dopady, které vyvolal film American Me. Byl to moment, kdy se Hollywood dostal příliš blízko skutečné vězeňské politice a následky dopadly i na Aguirreho. Titulek není o jediné střelbě. Jde o to, co ta střelba signalizovala. Ukazuje to, jak blízko měl k moci, která dokáže nařídit vraždu s podpisem mexické mafie, a jakým způsobem to vedlo k definitivnímu doživotí. Žádná podmínka. Žádná cesta ven. Číslo 8. Frank Sapo Fernandez. Konec roku 1998, San Fernando Valley. Dealer přestane platit. Ne proto, že by neměl prachy, ale proto, že si myslí, že na něj nikdo nemůže. Peníze přitom mají chodit přesně jako hodinky. Pravidelný podíl z prodeje, zaplacený včas a v tichosti. Když se to zadrhne, údolí to okamžitě pocítí. Zpráva putuje řetězcem nahoru. Padají jména. A pak někdo nahoře rozhodne. Spisy federálního soudu spojují s tímhle systémem výpalného v údolí chlapa jménem Frank Sapo Fernandez. Vedou ho tam jako člena mexické mafie. Pravidla nebyla žádná věda. Kdo prodával v jejich rajonu, ten platil. A kdo neplatil, ten si koledoval o víc, než jen o nálepku drzouna. Škodili jste totiž kšeftům. A v tomhle světě, když brzdíte biznis, stanete se problémem, který je třeba urychleně a definitivně vyřešit. Záznamy soudu popisují spiknutí, které ukazuje tohle pravidlo v ostré akci. Fernandez a jeho lidi probírali vraždu Jamese Bouncera Lopeze. Podle prokuratury byl Lopez vnímán jako brzda, co narušovala výběr daní z drog v celém údolí. Na tom detailu záleží, protože mění obyčejné násilí gangů na chladnokrevný obchodní model. Seal nebyl vybrán z emocí. Musel jít z cesty, protože se u něj zasekávaly prachy. Mexická mafie ale v té době neždímala jen ulice. Federální spisy popisují, že bojovala i sama se sebou. Líčí vnitřní válku na začátku roku 1998. Jednu stranu vedl John Stranger Tersk a Jesse Shady Davis. Druhá frakce byla napojená na lídry, jako byli Mariano Martínez a Fernandez. Schválili plány na úder proti rivalům. Jeden pokus kolem Velikonoc roku 1998 nevyšel. I nahoře se kontrola občas vymkne. Když se to stane, odpovědí bývá větší tlak, ne menší.
A pak dopadlo federální kladivo. V roce 1999 přišla obžaloba z vydírání, která spojila drogy, daně a násilí pod jednu zločineckou organizaci. Fernández čelil obvinění ze spiknutí za účelem vydírání a obchodu s drogami. Žalobci brali přípravy vražd jako násilí ve prospěch organizace. V roce 2000 porota Fernándeze uznala vinným. Vyfasoval doživotí za mřížemi. Spojení s údolím tím ale nezmizelo. Soudní záznamy identifikují Dominika Sola Gonzáléze jako Fernándezova nevlastního syna. Byl zapojený do výběru výpalného pro ten samý systém. U SAPA ten příběh nekončí jedním titulkem. Opakuje se stále stejné pravidlo. Zaplať daň, poslouchej hierarchii, nebo si organizace najde způsob, jak si to vybrat jinak. Číslo 9. Rudy Crazy. Rudy a Spudo. 25. ledna 2012 vyrazili federálové v severním San Diegu ještě před svítáním. Vzali útokem několik dveří najednou. Escondido, San Marcos, Fallbrook a přilehlé oblasti, které už roky poslušně platily. Cílem nebyla jen jedna pouliční banda. Šlo o muže, jehož jméno dokázalo změnit atmosféru v celé místnosti. V tomhle světě jste ho nemuseli vidět, abyste cítili jeho vliv. Stačilo zaslechnout jméno Rudy. Crazy Rudy Aspudo. Soudní spisy označují Aspuda za ověřeného člena mexické mafie, co dohlížel na gangy v celé North County. Jeho práce nebyla postávat na rohu. Jeho prací bylo vybírat daň. Pokud chtěli party prodávat drogy bez potíží, platili pravidelný desátek. Zpozdit se s platbou znamenalo, že problém nezůstal jen u peněz. Žalobci tvrdili, že se to rychle měnilo ve fyzické násilí. Jeden incident popsaný v případu ukazuje systém v chodu. Dealer odmítl zaplatit daň. Místo vyjednávání Aspudo podle žalobců nařídil loupežné přepadení. Rozkaz putoval dolů přes lidi, co měli stále volný přístup. Lidi, co se mohli ukázat, udělat práci a podat hlášení. Záznamy říkají, že banda konfrontovala dealera se zbraněmi v ruce a použila brokovnici. Někdo pak nepotřeboval dlouhé vysvětlování. O tu lekci šlo především. Plať, nebo se cena zvedne. Vyšetřovatelé uvedli, že Aspudo řídil distribuci pervitinu a kokainu skrze gangy operující v Escondidu a okolí. Struktura byla důležitější než pouliční dramata. Prachy šly nahoru, rozkazy padaly dolů. Strach to držel pohromadě. Tohle nebylo náhodné násilí. Vyšetřovatelé to popsali jako vymáhání nutné pro chod biznisu. Ten případ se neobjevil přes noc. Speciální týmy sledovali vazby a komunikaci a skládali obraz vydírání, který propojil drogy, výpalné a násilí se zbraněmi. Když operace Notorious County konečně vyplula na povrch, složka byla dost tlustá, aby zabásla celé party. V roce 2013 se Aspudo u soudu přiznal. Doznal se ke spiknutí. Rico, kšeftování s drogami a ohánění se střelnou zbraní v souvislosti s těmito zločiny. Soudce ho poslal na 35 let do federální věznice. Jeho přezdívka nebyla o tom, že by byl bezohledný jen pro zábavu. Bylo to o reputaci. O pravidlech vynucovaných bez váhání. Peníze vybrané bez výmluv a systém v celém okrese, co fungoval, dokud ho federálové neutnuli v jedno koordinované ráno. Číslo 10. Mladiství Kenny Vega. Začátkem června 2005 v Jižní Kalifornii podepsal federální soudce odposlech. Je to typ příkazu, který nedostanete jen tak pro nějaké drby. Během hodin agenti poslouchají telefon, ve kterém nezaznívají jména ani adresy. Mluví se v šifrách. Načasování schůzek a kódované fráze, které dávají smysl, jen když ten biznis znáte. Jedno jméno se v papírech pořád vrací. Mladiství Kenny Vega. Tenhle případ nezačíná sirénami. Začíná zvukovým záznamem. Vyšetřovatelé tvrdili, že hovory ukazují koordinaci, ne impuls. Lidé chystající zboží, jeho přesun a udržování stálého toku. Obvinění, za kterého porota později odsoudila, bylo vážné. Pervitinové spiknutí na úrovni, která vás dostane do nejvyšší kategorie federálních trestů. U soudu se na to dívají jako na organizovaný biznis, ne jako na nějakou melouchařinu. Jenže Vegův příběh nabírá ostrý směr hned na hranicích. Než se celá kauza vůbec dostane na světlo, on už ve Spojených státech není, sedí v Mexiku. Američané žádají o vydání. Mexiko kývne, ale právě tahle dohoda se stává bitevním polem. Papíry k extradici uvádějí jako strop doživotí.
Na té větě záleží, protože má určovat maximální trest. Zpátky u federálního soudu padne vina. A pak přijde rozsudek. Doživotí. Bez podmínečného propuštění. Bez data návratu. Vega to napadá. Tvrdí, že doživotí bez možnosti propuštění porušuje to, co Mexiko povolilo. Soudci to ale neberou. Vysvětlili mu tvrdou realitu federálního systému. Podmínečné propuštění nefunguje tak, jak si lidé malují. Doživotí je prostě doživotí. Soud prohlásil, že Mexiko bylo varováno. Doživotí znamená zbytek jeho přirozeného života. A rozsudek platí. Je tu ale menší detail, který příběh utahuje. Soudní záznamy zmiňují komunikaci mexické mafie. Dopisy napojené na vězeňskou síť, včetně pošty spojené s Ontáriem a Pelican Bay. I když jsou těla pod zámkem, zprávy stále proudí. To je ta spojovací linka. Struktura, komunikace a dosah. U mladistvého Kennyho Vegy není konec nějak dramatický. Je definitivní. Odposlechy, vydání, odsouzení a federální rozsudek, který nedává žádnou únikovou cestu. Život až do posledního tiknutí hodin. Číslo 11. Raymond Champ Mendez. V listopadu 1993 v Santa Ana v Kalifornii sedí v kanceláři obhájců muž v nažehlené košili naproti obviněným, co neumí anglicky. Překládá, dělá si poznámky. Rukávy má stažené dolů, aby zakryl tetování. Vypadá jako někdo, kdo si dává život dohromady. Jmenuje se Raymond Champ Mendez. Na papíře čistý start. Dostal se sem přes stáž z vysoké školy. Zůstává jako překladatel na částečný úvazek. Sedí u výslechu a mění po uliční španělštinu na soudní angličtinu. Kolegové říkali, že byl klidný a uctivý. Někteří ho dokonce popsali jako soucitného. Taky věděli, že seděl. Loupež a zbraně z roku 1989 ho stály 4 roky, ale v kanceláři zapadl. Mluvil jako systém. Mimo ní však federálové tvrdili, že Champ je něco úplně jiného. Spojovali ho s mexickou mafií, La M. Popisovali ji jako organizaci, co k biznisu nepotřebuje křiklavé titulky. Potřebuje lidi, co se umí hýbat, mluvit a zůstat neviditelní. Důkazem nebyl jeden dramatický okamžik. Šlo o nazbírání střípků. Nahrané hovory, zachycené schůzky a video, co ho umístilo tam, kde neměl co dělat. Pokud byl jen překladatel, co se snaží sekat latinu, verdikt v rozsáhlém procesu s vydíráním dopadl tvrdě. Vinen z RICO a spiknutí. Vinen ze spiknutí za účelem obchodu s drogami. Taky ho usvědčili z plánování vraždy, aby si udržel nebo zvýšil status v podniku. Porota ho zprostila viny v dalších obviněních z plánování vražd. Pak dopadl trest. Doživotí ve federální věznici. O roky později se Mendez pokusil trest snížit díky změnám v zákonech o kreku. Sutu smetl ze stolu. Jedno rozhodnutí citovalo nález, který ho spojoval s extrémním množstvím – 139 kg kreku. Taková čísla druhou šanci nedávají. To vysvětluje, proč ho systém bral jako špičku a proč doživotí zůstalo přesně tím, čím zní. Champa si pamatují pro jeho dvojí život, ne pro okázalost, ale proto, že dělal v právním světě, zatímco krmil mašinérii, kterou se ten svět snažil zastavit. Pásky, verdikt a doživotí. Pak tenhle teátr definitivně ukončili. Číslo 12. Luis Cisneros. 12. ledna roku 2000 se tichá čtvrť v Mese v Arizoně probouzí do policejních pásek a majáků. 2 muži, José Moreno a jeho 12letý syn, jsou nalezeni mrtví. A místo činu působí, jako by šlo o víc než jen o jeden útok. Působí to jako vzkaz. Vyšetřovatelé z East Valley řekli, že takové zprávy neposílá náhodná parta. Přicházejí z vlivu mexické mafie, který sahá až za zdi věznic. Tady vstupuje do obrazu Luis Cisneros, známý jako Kono. Objevuje se po boku svého bratra Felipeho Porky Cisnerose. Federální žalobci označili oba muže za členy mexické mafie operující z Arizony. Žalobci uvedli, že organizace Cisnerosu nestála na jednom kšeftu. Jeli ve více průzích najednou. Perník, kokain, marihuana, prání špinavých prachů, krádeže aut a dílny, co měnili kradené vozy na hotovost přes noc. Vyšetřovatelé ale tvrdili, že skutečným motorem nebyly drogy ani auta. Byla to autorita. Ta, co drží lidi sticha.
protože každý ví, co se stane, když někdo promluví. A tenhle případ měl ten strach zažraný pod kůží. Soudní záznamy ukazují, že v jednu chvíli státní obvinění padla poté, co bylo zavražděno několik svědků obžaloby. Nevyhrožováno, netlačeno, nepřežili. Vyšetřovatelé to popsali jako vymáhání pravidel po Mexicku. Ticho skrze následky. Jeden incident z případu ukazuje, kam až ten dosah sahal. Klíčový svědek byl kvůli ochraně přestěhován mimo stát. Na tom nesešlo. Podle vyšetřovatelů ho vystopovali a nelítostně popravili v drive-thru rychlého občerstvení v Texasu. Když dorazili úřady na místo činu, objevili něco zcela úmyslného. Tělo pokrývaly fotky ze spisu. Detektivové řekli, že nešlo o náhodu, ale o brutální vzkaz s vazbami na Los Angeles. Jak federální případ nabíral na síle, nebezpečí proniklo až do soudních síní. Záznamy odhalily tak vážné narušení bezpečnosti, že žalobci museli proces přesunout z Nového Mexika do Arizony. K takovému kroku vláda sáhne jen tehdy, když ví, že chapadla organizace sahají všude. A pak přišel ten zlomový bod. Žalobci navrhli trest smrti. Vzkaz vlády byl naprosto jasný. Tohle nebyl žádný obyčejný pouliční zločin. Žalobci mluvili o vydírání v režii mexické mafie. Konec ale nepřinesl žádný zdlouhavý veřejný proces. Vše ukončila globální dohoda o vině a trestu v polovině 0. let. Dle spisů se Luis Cisneros doznal k objednání řady vražd a dostal doživotí ve federální věznici bez možnosti podmínečného propuštění. Nebyl to okázalý boss. Popisovali ho jako infrastrukturu la M. Peníze, strach, disciplína a vliv sahající přes hranice států. Jeho případ potvrzuje fakt, ke kterému se vyšetřovatelé vrací zas a znova. Mexická mafie nepotřebuje k operacím svobodu. Kriminálií stačí.